Bratři a sestry, já vám přeji milost a pokoj od Pána Ježíše Krista a vítám vás, kteří jste jako hosté přišli na toto místo. A chceme otvírat toho dnešního rána Boží slovo a chceme jim být měněni. A tak ta otázka, která nás dneska čeká, je, zda jsme si vědomi té největší potřeby našich životů. Zda rozumíme, co je ta nejnejvětší touha, ale největší potřeba. A to potřeba Mesiáše. Otevřete společně se mnou do Lukášova evangelia, do 4. kapitoly. A dnes máme před sebou k našemu studiu verše 14 až verš 30. Budeme tedy číst delší oddíl z Lukášova evangelia z kapitoly 4 od verše 14 a já vás prosím, aby jsme z úst k Božímu slovu povstali, pokud můžeme. Budu číst z Lukášova evangelia kapitolu 4 od verše 14. Tam se píše ve jménu Páně toto slovo. Ježíš se v moci ducha vrátil do Galileje a pověst o něm se rozšířila po celém okolí. A vyučoval v jejich synagogách, oslavován ode všech. I přišel do Nazareta, kde byl vychováván. Podle svého zvyku vstoupil v sobotní den do synagogy a povstal, aby četl. Byl mu podán svitek proroka Izajáše. Rozvrnul svitek a našel místo, kde bylo napsáno. Pánův duch je na mě, protože mne pomazal, abych zvěstoval evangelium chudých. Poslal mne vyhlásit zajacům propuštění a slepým nabití zraku. Propustit zlomené na svobodu. Vyhlásit vítaný pánův rok. A svinul svitek, odevzdal ho sluhovi a posadil se. Oči všech v synagoze se upírali na něho. Začal jim tedy říkat. Dnes se naplnilo toto slovo ve vašich uších. Všichni mu přisvědčovali a divili se těm slovům milosti, vycházejícím z jeho úst. A říkali, není toto syn Josefův? Řekl jim, jistě mi řeknete toto přísloví, lékaři, uzdrav sám sebe. To, o čem jsme uslyšeli, že se stalo v Kafarnau, učiň i zde ve své domovině. Řekl, amen pravím vám, že žádný prorok není vítaný ve své vlasti. Popravdě vám pravím, ve dnech Eliášových, když bylo nebe zavřeno na 3 roky a 6 měsíců, takže nastal veliký hlad po celé zemi, bylo mnoho vdov v Izraeli a k žádné z nich nebyl Eliáš poslán, nýbrž jen k ženě, vdově, do Sarepty v Sidon. A mnoho malomocných bylo v Izraeli za proroka Elizea a žádný z nich nebyl očištěn, jen Syřan Náman. Když to uslyšeli, byli všichni v synagoze naplněni hněvem. Vstali, vyhnali ho za město a dovedli ho až na okraj hory, na níž bylo jejich město vystavěno, aby ho svrhli dolů. On však prošel jejich středem a ubíral se dál. Tolik ze čtení Božího slova, budeme se modlit. Náš nebeský Oče, králi a pane, děkujeme ti za tu výsadu být na tomto místě toho dnešního dne. Pane, prosím tě, abys otvíral naše srdce, abys nám dával chápat své slovo. Abys nám dával chápat tu naši největší potřebu. Děkujeme ti, pane, za to, že jsi poslal Mesiáše, že jsi poslal zachránce, že jsi vyhlásil ten rok milosti. A tak prosím, aby jsme nikdo z nás neodešel bez milosti toho dnešního dne, ale abychom ji přijmuli z tvých rukou skrze Ježíše Krista, našeho pána. Prosím tě, pane, abys otvíral všechny naše srdce a aby nikdo z nás neodešel jako blázen před tebou. Amen. V tom předcházejícím textu, bratři a sestry, jsme společně viděli, jak pán Ježíš obstál v satanových pokušeních. Ukázal nám a naučil nás, jak Boží slovo je pro boj s hříchem nezbytné. A v této chvíli začíná svoji veřejnou službu. Bylo mu zhruba 30 let. A tak ta otázka, která nám nastává toho dnešního dne,
je, jaká to bude služba. Čím bude výjimečná, na co bude zaměřená, protože známe ten Ježíšův úkol, že? Jak to ale udělá, aby lidé byli zachráněni. A zároveň musíme rozumět tomu, bratři a sestry, že Ježíš ve chvíli, kdy začíná svoji veřejnou službu, tak ji začíná, možná se nám to nezdá, ale začíná ji takovým způsobem, že to do jeho života přináší pokušení. Pokušení zalíbit se lidem. Pokušení zbavit se utrpení. Pokušení prosadit svoji vůli na úkor Boží vůle. A okolik víc se to bude jednat, nebo budou ty pokušení silnější právě ve chvíli, kdy v této chvíli bude mluvit ke svým přátelům a ke své rodině. Ale co by se stalo, bratři a sestry, kdyby Ježíš obměnil evangelium? Co by se stalo, kdyby Ježíš pozměnil evangelium? Naše spasení je závislé na celé zprávě evangelia. Tak dávejme dobrý pozor, bratři a sestry, toho dnešního rána, abychom viděli pravdu evangelia i do našich životů. Ta hlavní myšlenka je naprosto revoluční. Dávejte pozor. Evangelium je dobrá zpráva pro hříšné lidi. Evangelium je dobrá zpráva pro hříšné lidi. Pojďme do toho našeho textu. Verše 14 a 15 nám dávají takový úvod do celé Ježíšovy služby. Od 14. verše 4. kapitoly až do 50. verše 9. kapitoly se Ježíš v této chvíli bude zaobírat službou v Galileji. Budeme studovat, jak Ježíš působí v této oblasti, která se nachází na severní straně Izraele. A když Ježíš pod vedením Ducha Svatého se vrací od pustiny, kde byl pokoušen od Satana, tak se vrací do oblasti, kde bude sloužit po příští roky, která bude takovým středobodem jeho veřejné služby. Co tedy bylo Kristovým plánem? Co bylo středobodem té jeho služby? Co bylo tím zaměřením v té jeho službě? Proč se rozšířila ta zpráva o něm, jak to čteme v tom 14. a 15. verši? Lukáš nám ukazuje, že tím záměrem, tím středobodem nebyly skutky, že? Nebyly to zázraky. Nebylo to uzdravení, nebylo to chození po vodě. Co dělal Ježíš, bratři a sestry? Podívejte se, co říká to slovo. Vyučoval v jejich synagogách. Oslavován ode všech. Tím středobodem Kristovy služby bylo kázání Božího slova. Steve Lawson říká, že Pán Bůh má jenom jednoho syna a udělal z něho kazatele. Co by se mohlo, možná bychom to mohli říct jinak, bratři a sestry, jak by mohl Ježíš mít úspěšnou službu? Nebylo by to právě tím, kdyby se zaměřil na uzdravování? Kdyby se zaměřil na zázraky? Kdyby se zaměřil na to, že všechny lidi nasytí tím, že rozmnoží jídlo? Když se zamyslíme nad Ježíšovou službou, co přineslo nejvíc utrpení do jeho života? A nakonec smrt. Byly to jeho zázraky? Ne, ani moc ne. Byly to slova, která říkal. Bylo to evangelium, které hlásal. Byla to pravda, kterou prosazoval. Ať se zdá, že v této chvíli je oslavován, my v těch následujících příštích verších uvidíme, že tomu tak není až tak moc. Ano, on je oslavován, ale jenom do určité chvíle. A Ježíš si byl dobře vědom svého úkolu. A byl si dobře vědom, co slova, která pronese, přinesou.
ale proto přišel. A tak ve chvíli, kdy přichází z pustiny, odebírá se do Nazareta. Verš 16. A přišel do Nazareta, kde byl vychován. A otázka je, proč do Nazareta? Nazaret byla malinká vesnice mezi Středozemním mořem a Galilejským jezerem. A byla tak malá, že se o ní sekulární historikové nezmiňují. Nebyla vůbec výjimečná. Řekněte mi, bratři a sestry, proč tedy Ježíš šel do Nazareta podle Lukáše jako na prvním místě? Proč to Lukáš zdůrazňuje tady? Přesně. To je jedna věc, aby se naplnilo písmo, ale hlavně kvůli tomu, aby jeho přátelé a jeho rodina slyšeli evangelium. Copak to není přirozené, že ve chvíli, kdy jsme uvěřili, a známe to jistě z vlastní životu, ve chvíli, kdy jsme uvěřili, ke komu jsme šli první? Komu jsme to řekli prvnímu? Svým přátelům. Své rodině. Těm, na kterých nám nejvíc záleželo. A Ježíš přichází do místa, kde byl vychován. Do místa, kde strávil 30 let svého života. A ten jeho cíl, ten jeho účel je, aby jim přinesl evangelium, aby jim přinesl tu dobrou zprávu o tom, že záchrana, kterou přináší v sobě samém, konečně přišla. Kdo z nás by to nechtěl, že? Kdo z nás by nechtěl, aby naši blízcí byli věřící? A tak Ježíš přichází na toto místo. A my vidíme, že Ježíš byl zbožný Žid. Kamkoliv šel, vždy v sobotu ráno šel uctívat do synagogy. Bylo to jeho zvykem. Jestli byl někdo, bratři a sestry, kdo nepotřeboval společenství Božího lidu v celé historii, tak to byl Pán Ježíš. Protože on už žil ve společenství s Duchem Svatým a Bohem Otcem. Ale přesto si všimněme, a to je, myslím si, jedna dobrá praktická aplikace do našich životů, že bylo zvykem Pána Ježíše být v sobotu v synagoze. A my se ptáme, jak to? Proč? Vždyť to byl Bůh. Pán Ježíš, ač byl Bůh, rozuměl tomu svému, té své potřebě po uctívání v rámci Božího lidu. To být v synagoze pro něj bylo něco tak normálního, tak běžného, chceme-li, že se to stalo jeho zvykem. Jinými slovy, neumělo si představit, že by v sobotu ráno dělal něco jiného. A moje otázka pro mě samého byla, jak jsme na tom my. Jak jsem na tom já? Když mám možnost si vybrat mezi tím být s Božím lidem a tím být na jiném místě. Jak jsem na tom v neděli? A možná v neděli je to pro nás přijatelnější. Jak jsem na tom v pátek večer? Jak jsem na tom na mládeži? Jak jsem na tom ve chvíli, kdy mám nějakou možnost být na jakémkoliv jiném místě anebo s Božím lidem? Co je, jinými slovy, naše priorita? Pán Ježíš nám ukazuje, že jeho prioritou bylo být v synagoze. A ta bohoslužba v synagoze měla rozličné prvky. Je zajímavé, když je porovnáme s tím, jak funguje naše shromáždění, protože jsou téměř totožné. Byla tam recitace šemi, což je ta modlitba, o které jsme mluvili už. Byly tam modlitby, bylo tam čtení ze zákona, bylo tam čtení z proroku, jak dneska i uvidíme. Byl tam výklad toho textu, jak dneska uvidíme, a bylo tam požehnání na konci, které dneska přeskočili, protože chtěli někoho zabít. Když Ježíš v tuto sobotu vstupuje do synagogy, již o něm pověst kolovala. A tak ve chvíli, kdy se v posloupnosti té bohoslužby měli číst proroci, on povstal.
A to, když někdo povstal, znamená to stejně jako všichni ostatní, že je připraven k tomu slyšení. Ale on povstává a byl vybrán, aby četl. Aby předal tu zprávu, kterou má na srdci lidem. A byl mu podán svitek proroka Izajáše. A on četl dvě pasáže. 61. kapitolu, verše 1 až 2 a 58. kapitolu, verš 6. A to, co na těchto pasážích chtěl Kristus ukázat, je evangelium. Je to, kým je. Jinými slovy, skrze tuto příležitost, skrze Boží slovo, chtěl zvěstovat svým přátelům, a musíme si to uvědomit, bratři a sestry, ti, kdo tam seděli, byli jeho rodina. Byli jeho bratři, byli jeho sestry, byli jeho přátelé od dětství, byli jeho maminka možná, byli jeho strýci, tety, přátelé, které měl celý život. A tak jistě bylo pokušením v jeho životě tu zprávu trošku zmenšit, aby nebyla tak těžká, aby nebyla tak rázná. Ale on ne. On si vybral proroka Izajáše a skrze to všechno, co mohl číst z proroka Izajáše, si vybral 61. kapitolu a 58. kapitolu. A říká: Pánův duch je na mě, protože mě pomazal, abych zvěstoval evangelium chudým, poslal mě vyhlásit zajastům propuštění a slepým nabití zraku, propustit zlomené na svobodu a vyhlásit vítaný Pánův rok. A to slovo pomazaný znamená doslova oddělený. Jinými slovy, Ježíš cituje písmo, které bylo o něm samém. A to v tom slova smyslu, že on je tím odděleným, tím, na kterém spočívá Duch Svatý. A slovo pomazaný vždy bylo ve starém zákoně, v novém zákoně určeno, nebo dáno k tomu, aby odkazovalo na člověka, který je povolán k nějakému úkolu. Stejně jako se pomazávali králové k tomu, aby královali, stejně tak, jako se pomazávali proroci k tomu, aby prorokovali, tak Duch Svatý pomazal Ježíše za speciálním úkolem, který tady vidíme naplněný z Izajáše proroka. Jinými slovy, jeho úkolem bylo zvěstovat evangelium. Ale podívejme se, bratři a sestry, tím úkolem pro Krista bylo zvěstovat evangelium určitým lidem. Podívejme se, komu ho má zvěstovat. Kdo jsou ti příjemci, kteří přijmou evangelium? Chudí. To slovo doslova znamená žebrák, který se skrývá ve stínu pokrytý studem. A nemá nic jiného, co by udrželo jeho život, než prosit o almužnu, než prosit o něco, co by dostal k tomu udržení svého života. A ten příklad my máme v Lazarovi, že? Lukáši 16. kapitola, 20. verš. Takový žebrák se myslí. Ale pán Ježíš tady nemluví až tak o fyzických skutečnostech života, jako spíš o duchovních vlastnostech těch lidí. Kdo jsou tedy ti chudí? Jinými jednoduše řečeno, jsou to ti, kteří si uvědomují, že Boží milost nemohou ničím odpracovat. Když jsou to ti, kteří si uvědomují, že Boží milost nemohou dostat za žádný skutek a jsou jako žebráci. Pokrytí studem ve stínu a jediné, co mohou, aby udrželi svůj život, je o něj požádat. Nemají, co jiného by poskytli pro svůj život. Jinými slovy, jsou to ti, kteří mohou jen prosit. Jinými slovy, jsou to ti, kteří si uvědomují svůj hřích. To jsou ti chudí. A pro ty je evangelium tou dobrou zprávou, že?
A moje otázka je, jestli si to uvědomuješ i ty dnes. Uvědomuješ si, že před Bohem jsi jako žebrák? Že nemáš, co bys mu dal? Že nemáš nic, co bys mu poskytl za milosti, které on ti dává zpět? A možná si říkáme, bratři a sestry, ale my přece známe Boží slovo, my přece známe tu pravdu o hříchu v našem životě. Proč se teda ptáš, jestli si uvědomujeme, že jsme chudí? Bratři a sestry, otočte si se mnou do Zjevení 3. kapitoly. 17. verš. Co Jan říká zboru v Laodici? Neboť říkáš, jsem bohatý, zbohatel jsem. Nic nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý, slepý a nahý. To byla výtka zboru v Laodiceji, že? Ne kvůli tomu, že by si neuvědomovali svůj hřích, ale ve chvíli, kdy slyšeli evangelium, kdy je Bůh zachránil, tak se považovali za bohaté, aniž by něco potřebovali. Ta jejich mysl nebyla nastavená v tom, že evangelium je pokořuje, že evangelium je tlačí na kolena, ale vedlo je k píše. A Pán Ježíš tady říká své rodině, svým přátelům, že evangelium je dobrá zpráva pro chudé. Ale nejen pro chudé je evangelium dobrou zprávou, ale i pro zajaté. Jinými slovy, pro ty, kteří jsou svázáni. A znovu se mluví o té stejné skupině lidí, že? O hříšnících. Řekněte mi, jsme svobodní? Ta otázka, kterou byste mi měli položit, je, jak to myslíš? Ano, jsme svobodní z lidského pohledu, ale na druhé straně hříšník nikdy není volný. Podle Božího slova, že? Protože jeho dluh před Bohem ho činí vinný. Jakub 2.10. Je zajatcem hříchu, Efeským 2. Je otrokem hříchu, Římanům 6.6. Ale Ježíš přišel, bratři a sestry, aby zajatcům, aby těm, kteří jsou v zajetí hříchu, vyhlásil vysvobození. Odpuštění těch hříchů, které je do toho, odpuštění těch dluhů, které je do toho vězení dostali. A tak máme chudé, máme zajatce a máme slepé. Ti, kteří nevidí. Víte, bratři a sestry, když máme slepého člověka, zvlášť v době prvního století, takový člověk byl naprosto závislý na svém okolí, na svých rodičích, na lidech, kteří chodili kolem a pomáhali mu, protože neměl jiný způsob, jak se orientovat, jak vidět, než oči jiných. A ve chvíli, kdy takový člověk chtěl žít, vždycky to bylo na základě toho, že někdo jiný mu říkal, co je skutečnost jeho života. Protože byl slepý. A lidé, kteří jsou hříšní, lidé, kteří odmítají evangelium, tak jak jsme i dnes slyšeli, jsou takovými slepými lidmi. Ať slyší pravdu, ač mají oči, nevidí. Ač mají uši, neslyší. Tak jak se píše i v Lukáši 8. kapitole 10. verši, když Pán Ježíš mluví ke svým učeníkům a říká jim, vám je dáno poznat tajemství Božího království, evangelium. Ostatním však jen mluvím v podobenstvích, aby hledíce neviděli a slyšíce neschápali. A nakonec jsou tady zlomení.
Jinými slovy, ti, kteří jsou pod jhem. Ti, kteří na sobě mají tíhu. A znovu se mluví o té stejné skupině lidí. A tak Pán Ježíš, tady skrze Izajáše proroka, mluví o tom, že evangelium a ten jeho úkol je, aby vyhlásil milost hříšným. Těm, kteří jsou chudí, slepí, zajatí a zlomení. Ale otázka je, jestli jsme to my. Otázka je, jestli tento popis je náš popis. Jestli to, co říká Pán Ježíš, je pravdou i o nás. Jsme zlomení nad svým hříchem? Rozumíme tomu, že Boží hněv přichází? A to, co poslední, co přichází ten pomazaný udělat, je vyhlásit vítaný Pánův rok. Jednou za 50 let se v Izraeli vyhlašoval rok milosti. Jednou za 7 let tedy, 7. rok, ale pak jednou za 50 let se vyhlásil rok milosti, kdy se každý vracel do svého dědictví. Bez ohledu na to, kde byl, bez ohledu na to, co měl, vždycky 50. rok člověk dostal zpět to, co mu náleželo na základě toho, co mu dal Bůh. Jemu a jeho otcům. Jinými slovy, dostával se zpět do toho, co mu náleželo z Boží milosti. A to je přesně to, co dělá evangelium, že? Vrací nás do toho vztahu s Bohem, který jsme měli před Pánem. Vrací nás do toho, do té milosti, do toho vztahu, který Pán Bůh připravil skrze Krista, již před založením světa. A tak ta věc, kterou Ježíš hlásá lidem, kteří sedí, nebo stojí, oni stojí, on sedí v synagoze, byla milost za milostí. Podívejte se, co říká Izajáš. Přijde doba, kdy přijde člověk, který je pomazaný, a my za chvíli uvidíme, že Ježíš to vztahuje na sebe, a ten přináší evangelium. Pro tento typ lidí. A tak ta otázka, kterou Ježíš nastává, nebo klade, nejen nám, ale i jim, je, zda jsme takoví. Zda rozumíme svoji největší potřebě. A když to přečetl, svinul svitek, odevzdal ho sluhovi a posadil se. Jinými slovy, ve chvíli, kdy Ježíš přečetl tento text, odevzdal knihu, a na první pohled se nám může zdát, že skončil, že? Protože se posadil. Ale ve starověku ten, kdo sedí, je učitel. A ti, kdo stojí, jsou žáci. Možná by se to měli znovu zavést, aspoň by nikdo neusínal. A tím, že se tedy Ježíš posadil, tak řekl, že v této chvíli bude vykládat to slovo. A podívejte se, oči všech se upínaly naději. A to, co jim řekl, je zarazilo. Dnes se naplnilo toto slovo. Ve vašich uších. Jinými slovy, dnes se naplnilo tato zpráva tak, jak jste slyšeli, jak jste poslouchali. Jinými slovy, ten pomazaný, to jsem já. A ty slova, která vám tady budu říkat, to je to evangelium. A vy potřebujete poslouchat, pokud jste zlomení, pokud jste hluší, pokud jste slepí, abyste byli zachráněni, abyste byli omilostněni, abyste dostali zpět to, co vám náleží z Boží milosti, jinými slovy, aby ten vztah, který jste měli s Bohem, byl napraven. Ale pořád tady visí ta otázka. Jste slepí? Jste hluší, jste zajatci, jste chudí, uvědomujete si to? Jaká byla jejich reakce?
Všichni mu přisvědčovali a divili se slovům milosti vycházejícím z jeho úst a říkali, není toto syn Josefův? První reakce je celkem pozitivní, že? Všichni mu přisvědčovali, všichni s ním souhlasili a to stejné slovo se opakuje v tom 14. a 15. verši, byl oslavován ode všech, všichni mu přisvědčovali. Ale pak přichází ta negativní část. Počkej. On o sobě tvrdí, že je tím pomazaným, který přináší evangelium, ale jak by to přece mohl být on? Proč se tady ptají na jeho rodokmen? Protože si říkají, vždyť je to přece nemanželské dítě. Není tomu tak? Vždyť je počatý v hříchu. Jak by někdo takový mohl být Božím pomazaným? Jinými slovy, bratři a sestry, jejich představa o tom, jaký by měl být Kristus, jejich odmítnutí Ježíše pocházelo z domněnek a z toho, co si mysleli, že je. Z toho, kdo si mysleli, že je. A z toho, kdo si mysleli, že by měl být pomazaný. Moje otázka je, zda my nejsme stejní. Nemáme i my ve svém srdci představu, jak by náš spasitel měl vypadat a co by měl dělat? Řekněte mi, bratři a sestry, odpovídala tato jejich představa, toto je jejich odmítnutí na základě té jejich představě realitu? Ne. Ježíš byl tím, za koho se prohlašoval, protože to byl Boží syn. Ale oni to nechápali. Ta jejich představa nebyla v jedné souvislosti s Božím slovem. Ale to jim nebránilo v tom o něm pochybovat. A Ježíš znal jejich srdce. Ježíš znal jejich úmysly. Ježíš rozuměl tomu a myslím si, že v té chvíli ho to hodně muselo bolet. Když viděl svoje bratry, svoje sestry, svoje příbuzné, svoje známé, svoje kamarády a uvědomoval si, že to slovo, které k ním zrovna pronesl, minulo je všechny. A tak Ježíš řekl ve 23. verši, jistě mi řeknete toto přísloví, lékaři, uzdrav sám sebe. To, o čem jsme uslyšeli, že se stalo v Kafarnaum, učiň i zde ve své domovině. Slova, která tady Ježíš pronáší, jsou v originále poskládána tak, že je tam zjevné, že tohle jsou přesně slova, která všichni ti lidé, kteří tam seděli, chtěli slyšet. Že to bylo rozjímání jejich vlastního srdce. Všech. Jinými slovy, Lukáš píše o tom, že Ježíš řekl přesně to, co si všichni mysleli. A co chtěli? Skutky. Chtěli znamení, že? Nechtěli zprávu. Nechtěli evangelium. Chtěli vidět zázrak. Chtěli, aby Ježíš učinil zázrak tak velký, že už nebudou pochybovat o tom, kdo je. Mohl Ježíš udělat takový zázrak? Ale řekněte mi, bratři a sestry, jaké pokolení hledá znamení. Podle Lukáše 11:29. Nevěřící a hříšné. Jinými slovy, to, co Ježíš viděl v jejich srdcích a to, co zde opakuje, byl jenom důsledkem nebo výsledkem jejich nevíry. Oni nevěří, že Ježíš může být pomazaný, protože v jejich vlastních myslích pomazaný vypadá jinak. A tak Ježíš odpovídá, řekl jim amen, pravím vám, že žádný prorok není vítaný ve své vlasti.
Je to opravdu tak, že prorok není bez hecti kromě své vlasti, jak se píše v jiném překladu. Co tím Ježíš myslí, je to, že ty věci, které jsme viděli, jsou skutečností. Ve starém zákoně to byli právě proroci, kteří byli posláni, aby varovali boží lid před hříchem, aby je vedli zpět k Hospodinu, aby vyhlásili to boží požehnání a boží prokletí na lidi, kteří ho buď poslouchají, anebo neposlouchají. A jaký byl ten důvod, proč lidé ve starém zákoně odmítli Krista? Odmítli proroky, omlouvám se, a proč lidé, kteří seděli v té synagóze, odmítli Ježíše? Protože jejich představy o tom, jak má vypadat jejich zachránce, nebo jak má vypadat jejich život, byly jiné než to, co říká Boží slovo. A stejně je to tady zde. Ale není toto pokušení i do našich vlastních životů. Nechceme naše představy nalepit na to, jak si máme my žít. A jenom si to vlastně obhájit Božím slovem. Řekněte mi, bratři a sestry, kdeže to se nacházíme v této chvíli? V synagoze. Všichni byli zbožní. Copak nejsme zbožní? Vždyť tady jsme sobotu co sobotu, neděli co neděli a uctíváme Hospodina. Copak, jak by Bůh nezachránil nás? Ale Ježíš jim ukazuje, podívejte se, co je potřeba k tomu, abyste byli zachráněni. Potřebujete rozumět svému hříchu. Ježíš nepřišel spasit spravedlivé bratři a sestry, Ježíš přišel spravit hříšníky. Spasit hříšníky. A tak ve chvíli, kdy si utvoříme vlastní představu o tom, jaký by měl být náš spasitel, a ta neodpovídá Božímu slovu, vlastně jsme si vytvořili ve svém srdci modlu. Boha s malým B, kterého uctíváme, kterého chválíme, kterému obětujeme, pro kterého chodíme sem a tam. Ale Ježíš varuje před tímto počínáním. A tak říká, pravím vám, prorok není vítaný ve své vlasti. Protože lidé, když přichází ke svým vlastním, ho vnímají na základě jiných skutečností, na základě jejich představ, na základě jejich vnímání, na základě toho, co si oni myslí, místo aby rozuměli tomu, co říká Boží slovo. A tak Ježíš pokračuje a říká, verš 25, popravdě vám říkám, ve dnech Eliášových, když bylo nebe zavřeno na 3 roky a 6 měsíců, takže nastal veliký hlad po celé zemi, bylo mnoho vdov v Izraeli. A k žádné z nich nebyl Eliáš poslán, nýbrž jen k ženě vdově ze Sarapty v Sidonu. A mnoho malomocných bylo v Izraeli za proroka Elizea. A žádný z nich nebyl očištěn, jen syrský Syřan Náman. Pan Ježíš k tomu, aby ukázal tu pravdu, kterou jim představuje jinými slovy, tu pravdu o jejich vlastní nevíře, tu pravdu o jejich vlastní hříšnosti, ukazuje jim dva příklady. Eliáše a Elíšu. Eliáš byl prorok v Izraeli. Za dnů je jedněch z nejhorších králů Izraele. A pán Bůh ho posílá z Izraele do Sidonu, k ženě, která byla Feničanka. A když přichází do Sidonu, tak zrovna vidí tuhle ženu, jak sbírá dříví. Má doma syna a on jí zastavuje a říká pokoj tobě, a on mu říká pokoj a říká, nemáš něco k jídlu u sebe?
A ona říká, no, poslyš, je to asi takto. Mám trošičku oleje a trošičku mouky. Zrovna sbírám dříví, abych to upekla svému synu a aby jsme pak zemřeli hlady. Protože to je to poslední, co máme. A on říká, dobře, udělej to, ale předtím mi z toho přines chleba. Protože Hospodin říká, že po mnoho dní ten olej nedojde ani mouka se nevysype. A budeš žívat ty i tvůj dům. Co udělala ta Féničanka? Uvěřila. Poslechla. A proto žila po mnoho dnů s celou svou rodinou. A nejen to, ve chvíli, kdy ten její syn umírá, tak Eliáš ho zkřísí. První královská 17, jak jsme řekli. A pak, po tom, co Eliáš odešel, přišel na jeho místo Elíša. A Elíša sloužil také v Izraeli. A jednoho dne Asiřan, nebo Syřané, dobývali nájezdem Izraela. Odvedli jednu mladou ženu. Asyrský král měl velitele svého vojska, který se jmenoval Náman, ale ten Náman byl malomocný. A tak když se tím zabýval a řešil to, protože malomocenství byla nemoc velice vážná, smrtelná a oddělovala člověka od ostatních, tak tato mladá otrokyně mu řekla o proroku, který je v Izraeli. A ten, že by ho přece jen dokázal udělat, očistit. A tak syrský král, to bylo také vtipné, poslal Námana s dopisem pro izraelského krále a říká, očisti ho od malomocenství. A izraelský král se rozčiluje. A ptá se, jestli on je snad Bůh, aby očistil Námana, aby očistil malomocenství, aby zachránil nebo vzal život. A Elíša k němu posílá, říká, co pak není Bůh v Izraeli? Pošli ho ke mně. Když ty ho neuzdravíš se svýma modlama, pošli ho ke mně, já ho uzdravím. A tak Náman přichází a Elíša mu dává těžký úkol, že? Pamatujete si to, co mu dává? 7x se vykoupí v Jordánu. Namoč se, takhle co udělej jak děti, když si hrajou v řece a budeš očištěn. A Náman? Náman prvně nejde. Náman se rozčiluje. Protože Elíša k němu ani nevstoupí. On pošle jenom svého služebníka, aby mu to řekl. Ale pak činí pokání. A udělá přesně to, co Elíša řekl. To vidíme v 2. královské 5, 1 až 14. A oba tyto lidé uvěřili Božímu slovu. Oba chtěli uctívat Hospodina po těchto slovech, těchto proroků, jako jediného Boha. A u Námana to vidíme ještě daleko víc, protože on se pak vrací, děkuje a říká, že už nebude uctívat jiného Boha než Boha Izraele. Jinými slovy, oba proroci mluvili slova o záchraně od Hospodina k pohanům, kteří uvěřili a udělali přesně to, co měli. Ale kde je Boží lid? A ta odpověď je, kde byl Boží lid v těchto dvou instancích? U svých model. Ať už první královské, ať už druhé královské, měli své modly. Měli své představy. A to je přesně to, co Ježíš říká. Podívejte se. Vy máte představy o svém spasení, máte představy o svém spasiteli a máte představy o tom, jak máte žít, ale ty neodpovídají Božímu slovu. Protože je jenom jedna cesta záchrany, jenom jedna cesta spasení, jenom jedna cesta, jak se smířit s Bohem a vy potřebujete rozumět té své největší potřebě.
kterou jsem já. Stejně jako tomu rozuměli pohané, když k ním byli posláni proroci. Co myslíte, jak bude boží lid reagovat? Měli by činit pokání, že? Měli by roztrhnout své oblečení. Měli by si sypat na hlavu popel a prosit o milost. Ale když to slyšeli lidé, kteří seděli v synagoze, byli naplněni hněvem. Doslova to znamená, že ten výraz jejich tváře, výraz jejich postoje, výraz toho, jaký byl, se změnil na základě hněvu, který v nich byl. Proč se hněvali? Protože to, co po nich Bůh chtěl, k tomu, aby byli zachráněni, neodpovídali tomu, co oni sami mysleli a chtěli. Vždyť oni přece musí být zachráněni, když chodí do synagogy každou sobotu. Ale co je to naplat, když nevěří, ani si neuvědomují svoji bídnost před Bohem? Ve chvíli, kdy nás bohoslužby bratři a sestry vedou do pýchy, je čas změnit sbor. Ve chvíli, kdy nás uctívání Pána nadýmá, je v našich srdcích vážný problém. Musíme si znovu uvědomit to, co Pán píše zboru v Laodiceji. Nejsme bohatí, protože jsme si nic nevydělali. Všechno, co máme, jsme dostali. Všechno, co jsme dostali. A proto jemu za to patří chvála. Co tedy s Kristem? Co si říkali lidé v synagoze? Zabijme ho. Vždyť je lepší, aby zemřel, než aby šel k pohanům. To přece musí být falešný prorok, ne? Který říká, že k tomu, aby boží lid byl zachráněn, potřebuje činit pokání. Potřebuje si uvědomit svůj hřích. Vždyť jsme boží lid. Jaký hřích? To musí být falešný prorok. Takže pojďme a uděláme s ním to, co máme dělat s falešným prorokem. Tak Ježíš je berou, vedou ho nahoru, na jejíž ubočí byl Nazaret vybudován, aby ho strhli dolů. A to se mohlo dělit dvěma, buď ho žduchnou, anebo ho budou kamenovat. Protože tak se dělalo kamenování, že někoho postavili na sráz a začali na něj házet kamení a toho omráčilo, on spadl dolů a tím zemřel. Ale my vidíme, že ve chvíli, kdy ho přivedli až nahoru, on prochází jejich středem a ubírá se dál. Už neřekne ani slovo. Protože už není potřeba říct ani slovo. Věděli, co má být, co mají dělat, aby byli spaseni. My nevíme, jestli to, co se děje díky tomu, že Ježíš prochází jejich středem, je zázrak, že Bůh je prostě zastavil a Ježíš prošel, a nebo zda si tou cestou nahoru do toho útesu uvědomovali, co vlastně chtějí udělat svému příbuznému, svému známému, svému kamarádu. A možná si uvědomovají, že ty slova, která on pronáší, vlastně korespondují s jejich vlastními životy. Nevíme. To, co však víme, je, že Ježíš prochází jejich středem a jde dál. A ty stejná slova, která říká zde, říká dál. A tak, ač na začátku jsme viděli, že je Ježíš oslavován ode všech, vidíme, že slova, která pronáší, vedou k rozdělení. Protože vedou do pokory. Strhávají všechnu pýchu z našich životů a ukazují nám syrovou pravdu toho, co potřebujeme k tomu, abychom byli spaseni. Spasení je dobrá zpráva pro hříšné. Evangelium je dobrá zpráva pro hříšné. Ti, kdo volají o pomoc a věří Boží záchraně. Ti, kdo se nespoléhají na sebe,
Ti, kdo se nespoléhají na svoji pokrevnost, kdo nespoléhají na to, že něco dělají pro to, aby byli spaseni. Spasení je pro ty, kteří se plně spoléhají na Boží záchranu. V Kristu Ježíši. Jak jsi na tom ty? Když tady nesedíš. Pokud jsi nevěřící. Pokud nesedíš a jsi na té cestě na Boží soud. A nemáš, co bys Bohu dal, jsi jako žebrák, který nemáš nic než hanbu. A Bohu nemůžeš nic dát za svoje hříchy. Pane Ježíš volá i tebe, pokud si uvědomuješ, že jsi takový. Přijď ke Kristu. Čiň pokání a věř evangeliu. A budi zachráněn. A co mi věřící? Jaká je aplikace pro nás? Nebuďme jako církev v Laodiceji. Nenechme, aby slovo evangelia, která slyšíme možná znovu a znovu a znovu a znovu, ta zpráva, kterou nám přináší radost z písma o našem spasení, aby to nadýmalo naše srdce. Ale uvědomujeme si, že to, proč jsme byli spasení, je, protože jsme spasení potřebovali. A vzdávejme chválu Bohu za jeho spasení. Vede nás tahle zpráva evangelia k pokání, vede nás k pokoře, vede nás k tomu, že si uvědomujeme, jak moc potřebujeme Boží milost v každém našem dni. A nebo nás to vede k píše. Jinými slovy, jsme chudí, nebo si myslíme, že jsme bohatí. Boží slovo nás vede k tomu, abychom si uvědomovali, že člověk je spasen na základě slov evangelia a změněného srdce, které skrze Ducha Svatého člověk dostává. A první věc, kterou si potřebujeme uvědomit, je, že potřebujeme být pokoření. Protože Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. A tak, bratři a sestry, evangelium je opravdu dobrou zprávou pro hříšné. Amen.